Vážení přátelé, neříká se mi to s lehkým srdcem, ale vstupujeme do posledního roku promarněné šance přijmout euro. Po 8 letech vlády s Babišem nastoupila Fialova vláda, která slibovala změnu. Ale ta změna nepřišla. Vláda jako celek neudělala pro euro vůbec nic. A to i přesto, že plníme ekonomická kritéria potřebná pro jeho přijetí. Taky vás to štve? Mám pro vás řešení. Přidejte se k nám. Loni se nám podařilo hodně úspěchů a podpora eura v Česku rekordně stoupla. A teď je naším cílem mobilizovat občany. A k tomu potřebujeme vás, nové podporovatele a členy, abychom byli připraveni na to, co přijde po letošních sněmovních volbách. Co vám ale mohu slíbit už teď? Nezmizíme a jsme zase o rok blíž přijetí eura. Hodně štěstí a úspěchů v roce 2025 vám přeje Michal Pascal Večeř a naše iniciativa Euro v Česku.